V tomto videu se podíváme na to, jak vybrat ten nejlepší mobil, který právě můžete na trhu sehnat. S tím nám pomůže Petr Krejcar z kanálu Alzatech, který už pár těch mobilů zrecenzoval. Petře, hned úplně první otázka na začátek je, jak poznám, že je ten pravý moment, abych se dívala po vlajkových lodích? Tak je to v tu chvíli, kdy si řekneš, že tě na tomhletom telefonu už nebaví ten trapný foťák a ten špatný displej. Chceš mít prostě telefon bez kompromisu, nechceš tam řešit nějaký neaktualizovaný systémy a takovýhle věci. Chceš mít prostě hotový aktuální telefon se vším všude. A asi musím mít neomezený budget. No, neomezený ne. V dnešní době už naštěstí ne, protože kdysi se říkalo, že vlajková loď je telefon, který musí stát minimálně 20 000 korun, což je hrozně moc peněz, ale dneska už naštěstí můžeš koupit třeba nějaký dobrý telefony od Xiaomi, je tam třeba OnePlus, ty stojí 10 až 15 000 korun a jsou to hodně dobrý telefony, ale samozřejmě existují i takový ty klasický vlajkový lodě, který už střílejí cenově vejš. Může to být Samsung, může to být Google Pixel a může to být iPhone. A čím to je, že vlastně ta cena se tak liší? Tam se to liší v dost věcech, protože jsou určitý třeba takový ty trendsetři, telefony, které udávají trendy, a když přijde s nějakou technologií nebo featurekou jako první, tak v tu chvíli můžeš tu cenu mít výš, pak ostatní to kopírují a jsou levnější. Liší se to taky třeba v typu zabezpečení, v typu té nadstavby, nějaký jsou přeplácaný, nějaký jsou hezčí, mají lepší nějakou podporu a tak podobně. Ale co se třeba týče výkonu, tak tam je to, dalo by se říct, dost podobný. Takže to chápu tak, že ta cena se odrazí na více různých odlišnostech. A na ty se podíváme za chvíli, ale teď se tě zeptám, co je teďka nejvíc in? A co si ty myslíš? Podle čeho, kdybys ty měla prostě nějaký velký budget, tak podle čeho ty bys vybrala takovouhle vlajkovou loď? Tak teďka všichni samozřejmě sází na fotoaparát, aby to dobře fotilo, mělo to co nejvíc čoček, takže foťák. A druhá věc, výdrž, aby mi ten telefon za den co nejvíc vydržel. Jasný. S tím se dá docela souhlasit, to se strefila pěkně. Já bych třeba ještě koukal na výkon. Ale začnu u toho foťáku, protože tam se všichni shodneme, to je taková věc, na kterou sází i výrobci. A máš pravdu, že v roce 2019 nejvíc letěj foťáky, který mají tři čočky. Je to taková ta oblíbená kombinace, máme základní, pak teleobjektiv s nějakým optickým zoomem a pak máme širokouhlou. To je teďka u každý vlajkový lodě, která za něco stojí. Každopádně čočky to jsou jedna věc, pak tam chceš, aby v tom foťáku byly takový ty dobrý funkce, jako nějaký noční režim, aby tam vůbec software hezky se staral o ten postprocessing, o to zpracovávání ty fotky, aby to vypadalo přirozeně, přesně, aby jsme tam měli nějaký dobrý HDR-ko, pak tam chceme, aby bylo krásně ustabilizovaný video, pokud možno mechanicky, aby tam byly 4K videa při 30-60 fps, když už platím třeba na 20 000, tak když tam není těch 60 fps, tak už nadávám hrozně. A třeba nemusí se to zdát, ale letějí docela dost i selfie fotky a chceš mít taky hezkou portrétovou fotku s tím rozmazaným pozadím. A taky ne, každý telefon to umí hezky, že? A tady chceš, aby to rozmazání bylo pokud možno co nejpřirozenější a za tohle všechno si ty připlácíš u té vlajkové lodě. Tak to by byl fotoaparát, tam je mi všechno jasný. A to druhý, co mě zajímalo, byla výdrž, tedy baterka. Na co se mám zaměřit u baterky? Tam tě možná trošku zklamu, protože ty bys chtěla pokud možno co nejdelší výdrž, ale snad u každého telefonu od 5 do 40 tisíc platí to, že většinou se dostaneš při takový té velké zátěži na jeden celý den. Pokud je tam o něco větší kapacita, tak třeba den a půl až dva, to je max. Jo? Bohužel jako nedostanu se s vlajkovou lodí, jenom že stojí ten telefon 30 tisíc na jeden používání. Takže prostě v tom není zase takový rozdíl. V tomhle tom ne, protože zase na druhou stranu, ačkoliv jsou ty procesory v těch nadupaných telefonech úsporný, tak jsou výkonný, ten foťák něco potřebuje, jo? Takže je tam vyžadovaný větší podíl energie. Takže samozřejmě může se koukat na kapacitu, ale já se u baterie koukám hlavně na to, jestli podporuje takový to rychlo nabíjení, abych prostě měl do půl hodinky nabito, nevím, 50 až 70%. Pak tam chci, aby rovnou v balení, když už mám telefon na 20 000, tak tam musí být ta rychlo nabíječka. Když tam není, tak nadávám. Jestli koukáte na naše recenze, tak víte, o jakých telefonech mluvím. A pak už jsou tam takový ty
nepsaný pravidla pro vlajkovou loď. Když mám drahý telefon, tak by měl mít i bezdrátový nabíjení. Ale třeba, pokud mám mluvit za sebe, tak pro mě to není atribut, podle kterého vybírám. Když nemám bezdrátový nabíjení a ten telefon je dobrý, tak to přežiju. No a ty jsi říkal výkon. Pokud by si někdo vybíral podle výkonu, tak se má zaměřit na co? Ono je to naštěstí jednoduchý. U všech Androidů v roce 2019 letí Snapdragon 855. To je momentálně nejvýkonnější osmijádro nebo 855+. Takže tam je to lehký a pak tam máš ramku, která se pohybuje snad od 6 do 12 giga. Samozřejmě čím vyšší ramka, tím rychlejší se všechno načítá. Jasně. Třeba u těch her, že jo, ta mapa naběhne rychle a je rychlejší multitasking. Ale i těch 6 je jako v pohodě. A u iPhoneu tam máme jejich vlastní procesor. Ten všichni známe, tam je Apple A13 Bionic. A třeba u Samsungu tam máme ve světě sice ten Snapdragon, ale pro Evropu je Exynos, který je ale rok co rok vlastně dost podobně na tom stejně jako ty Snapdragony, že to jde ruku v ruce, ale prostě není těch Snapdragonů tolik, aby to vlastně pokrylo celý svět. Takže je to takhle rozdělený. Každopádně ale myslel jsem tím, že na ten výkon budu koukat, že prostě když dám velký peníze za takový telefon, tak tam prostě chci tady tyhle ty procesory, chci tam mít prostě to nejlepší z nejlepších. A to samý pak platí i pro samotné úložiště. Někteří říkají, že jim stačí 64 GB, já bych chtěl u takovýhle telefonu 128 nebo 256. A pokud tam pak bude i slot pro paměťovku, tak tím líp, i když to je věc, která už bohužel teďka neplatí pro všechny vlajkové lodě. Čím dál, tím méně slotů pro paměťovku. A co dál by vlajková loď mezi mobily měla ještě zvládat? Nebo co by měla mít? Tak rozhodně by měla mít pokud možno co nejaktuálnější systém. U těch iPhoneů je to jasný, iOS 13 a u Androidu tam je aktuální 9, bude se updateovat na 10. Takže pokud tam je 7 nebo 8, tak už bych trošku tomu nevěřil. Říkal si, to je něco divného, co tam děje. Další věc, na kterou byste se měli zaměřit, je samozřejmě display. Je nejviditelnější, takže se to k tomu i hezky nabízí. Já jsem se na tohleto téma upřímně docela dost rozkecal, možná až moc v tom úvodním videu, jak vybrat telefon obecně, takže si ho určitě pusťte pro nějaký větší detaily. Ale abych to nějak shrnul, tak v kostce, když si kupuju telefon nad 15 nebo rovnou nad 20 000 korun, tak bych sem chtěl nějaký AMOLED, ne LCDčko, ale AMOLED, který má sytější barvy, černou čern a má vůbec podle mě lepší zobrazovací schopnosti. Pak je samozřejmě hezký mít tam nějaký Full HD plus rozlišení. Sem tam je tady samozřejmě i až 4Kčko, což ale není zas tak potřeba, ale zase říkám, je hezký to mít za ty peníze. A další věc, která se pomalu, ale jistě stává více a více populární, je vyšší obnovací frekvence. No a pokud si všimla, tak v posledních 2 letech se začaly docela popularizovat výřezy. Máme tady různý noče, průřezy, průstřely. Všichni to známe, to upřímně nehraje moc velkou roli co do zobrazovacích vlastností, co do kvality toho displeje, takže to je jenom taková čistě estetická záležitost. Prostě vyber si to, co se ti líbí nejvíc. A ještě k tomu materiálu, vlastně na začátku jsme se bavili, že na ceně se může odrazit víc věcí, tak materiál je asi jedna z nich. Rozhodně, podobně jako všechno, o čem jsme teďka mluvili, tak i ten materiál, to je velká věc, která se na ceně může odrazit, protože máš telefony, které jsou, mají třeba nějaký hliníkový prvky, jsou telefony, které jsou z části z oceli, že jo, tak ocel je prostě dražší. Stejně tak některé telefony používají pro ochranu jenom plast, třeba čoček foťáků, některý sklo a některý safírový sklo, který je nejtvrdší. A to se jako samozřejmě všechno odráží, tady tyhle ty drobné niance na té ceně. Ale samozřejmě platí to u oblečení, platí to u všeho, i tady si samozřejmě připlácíš za tu značku. A zároveň je dobrý, když je tam nějaký stupeň krytí. IP67, 68, aby to vydrželo déšť, menší povodeň a tak dále. To by asi byl ten úplný základ pro to, abychom si mohli nějak vybrat tu správnou vlajkovou loď. Je tam ještě něco, nějaké extra funkce nebo vlastnosti? Jo. Pak je právě hrozně dobrý sledovat ty trendy, co zrovna letí úplně nejvíc, protože to se tam vždycky objeví na tom něco navíc u toho telefonu. Právě pro poslední měsíce je to vyšší obnovovací frekvence displeje, že už jsou třeba 90 Hz, nejen u herních telefonů, ale i u těch obyčejných. Takže to se za chvilku začne objevovat taky u všech vlajkových lodích. Stejně tak by se mi líbilo u nějakého dražšího telefonu, třeba na 25, aby tam byla čtečka otisků prstů přímo v displeji a nejenom na straně nebo na zádech.
A ono se to v těch ohledech furt posouvá někam dozadu a vždycky, když přijde nová vlajková loď, tak vždycky přijde s nějakou třeba takovouhle novou jednou nebo dvěma featurekama. To když tam máš, tak je to taky pěkný. A na závěr mě napadá otázka, proč bych vůbec měla investovat do vlajkové lodě, když každý rok vychází nové a nové modely a proč bych nemohla třeba investovat do nějakých modelů, byť starších, ale levnějších? No je dobrý, že když si koupíš aktuální telefon, tak máš třeba na 3 roky jistotu, že bude krásně aktualizovaný, že bude mít právě ty nejlepší funkce, že právě budeš mít 3 až 5 let fakt skvělý foťák, že budeš mít spolehlivou baterku, protože víme, že čím díl ji používáš, tak tím míň vydrží a to samý platí pro telefon, který leží 2 roky na skladě. To je pro všechny stejný. Přesně. A ty si ho pak vytáhneš, tak pak už prostě se vybíjí rychlejš. Jasně. Takže prostě vlajková loď má smysl ta investice, protože ty máš pak na 3 roky klid, dalo by se říct. Máš jistotu, že všechno je aktuální, všechno je zabezpečený, všechno je nejnovější. Ale rozhodně nejsem toho názoru, že by se měla vlajková loď kupovat každý rok. To mi přijde jako úplně zbytečný plejtvání. Když si koupím letos vlajkovou loď za 25 tisíc, tak si koupím za 25 tisíc telefon třeba za další 2-3 roky. Spíš za ty 3 teda jako jo. Protože oni i výrobci to vědí. A vždycky ten obrok je takový přechodový, takový ten S-kovej rok, dalo by se říct. A je to zbytečný fakt mít každý rok jiný telefon. Jasně. Tak paráda, to by bylo k vlajkovým lodím asi všechno. Mně osobně teda všechno jasný je. Takže teď se tě jenom zeptám na poslední otázku. Měl bys nějakou radu na závěr? Rozhodně, protože tady o čem mluvím, se dá, dalo by se říct, vyčíst z papíru. Ale je opravdu dobrý, když přemýšlíš takhle vážně nad telefonem, tak než prostě podle nějakého návodu rozhodovat a kupovat zajíce v pytli, tak určitě bych si zašel na showroom do Holešovic ten telefon vyzkoušet, zkoukl všechny možné recenze, hlavně ty u nás na Alzatechu, musíte. Ale podle mě je nejlepší si ten telefon opravdu ošahat a v dnešní době ty šance jsou, protože buď kamarád má ten telefon, nebo máš tady ten showroom. Super, tak jo, tak já myslím, že je to všechno a doufám, že jsme vám poradili při výběru toho správného telefonu pro vás a napište nám do komentářů, jak se vám líbilo toto video a já se na vás budu těšit zase někdy příště. A já taky, čus. Ahoj.